Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu se podíváme na jeden komentovaný replay od diváka, rozhodně to jako nebude nějak pravidlem teďka, ale tahle bitva bude opravdu zajímavá, protože to bude 9700 damage a s tankem jako s kterým byste to pravděpodobně asi neúplně čekali. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tak, jak už jsem říkal, je to s M60. Je to od Lorda Kaboxe, který mi tady tu bitvu poslal na Discord. A je to jako, myslím si, že opravdu velice, velice pěkná hra. Um, je to teda nutno podotknout, že to je, že to je uh, hraný na účtu pod 5K bitev. Každopádně, já si myslím, že to jako nějak nic nemění na tom, že jako asi kdyby každý, úplně každý z vás zahrál takovouhle bitvu i na botmm, tak jako ta bitva jako je fakt. Prostě nevidím důvod nevidím nezveřejnit, když mi Kabox takhle poskytl. Je to teda s M60, tank, který byl v aukci teďka koupitelný. Mě možná začíná trošičku mrzet, že jsem mi nekoupil, protože... M60 je velmi dobrý tank, já jsem ji jenom jako nikdy moc nehrál. Mám na ní v součtu třeba, nevím, 200 bitev, na mainu 250 možná. A ten tank je úplně skvělý, protože vy jste v podstatě ve, ve, všem víceméně lepší petn. Máte 10 stupňů deprese, což je o stupeň lepší než petn jste podobně jakoby pomalí, ta maximálka je samozřejmě problém, ale máte takový trošičku asi víc trolící upper plate, protože není zakulacený jako u petna, ale je rovnej. Mě fakt začíná mrzet, že jsem tu šedesátku nekoupil. a uh, ne, je to znamená, že vy, když využíváte těch 10 stupňů deprese, tak ten úhel toho upper je fakt velký a dá se s tím i úhlovat, dá se s tím úhlovat, když je zajíždíte. Ten tank je plus k tomu skvěle obratný, pak tady máte 8K telku samozřejmě a úplně skvělý gun handling, výborná přesnost, vidíte, že kruh maličkej, dobrý DPM. -ko. Ten tank má víceméně tak nějak všechno. Ještě k tomu má turret armor samozřejmě, s tím, že máte kopulku, což je jako weak spot, tak půlka je docela velká, dá se trefit, ale jinak tady kolem toho mantletu, vy fakt musíte mít pené, nebo mířit fakt dobře abyste to probili, jste vyšší než petn a máte tady ten engine deck, přes který nemůžete sklopit dělo dolů, takže na to je potřeba se bacha a zezadu jste hečkovatelný, ale jinak ten tank jako je fakt skvělý, a Kabox uh, si tady úplně zatím bez problému uh, farmí tu 22, tadyhle byl trošku agresivní overpeak, tadyhle bych si asi najel trošku jinak, nemusel dostat vůbec žádnou ránu, mohl místo té rány do té 22 si dát do té 5-4 a rozumím tomu, že fokusoval killy, protože jejich tým prohrává, ale v tamtu chvíli by bylo lepší uh, dát damage, než uh, dostat damage. Tady pak teďka přišla série několika smolých ran na tu 22. Uh, 22 si našla na kaboxe ránu, můžeme se podívat v rychlosti kam a byl to asi bok, nebo nemám zaplý klasicky, Uh, penetrace, jedno z toho. No a Kabox na, na tom flanku ale není sám. Uh, tady UD je S75, vzadu Alien, ale oba jsou na ránu, to znamená, že, je to dost teďka tady na Kaboxovi. Kabox má velký problém probít 22 a ona 22 fakt dokáže jako hodně trolit. Uh, tohle to bylo kombinace možná trošku špatného aimu uh, a taky tím, že týpek se dobře mrcasil, takže uhloval pěkně. Ale každopádně tady ještě za pomoci té s 5 která teda už umřela, a to ale já na který umře teď, tak se tady vyřešil ten flank a Kabox tady zůstává 1v1 proti Full HP je 8. -ce. Skoro Full HP. Týpek je ale stokovej, má minimálně stokový dílo, myslím si, že stokovou věž taky. A určitě má i stokovou věž. No a tady dle v celku bez problému si Kabox na Circle of Death uh, zmlátil tu IS-8. Tady ovšem přišel misplay, kdy uh, si nechal dát ránu a ještě uh, drivera a furt si ho neopravil. Pořád si toho drive, drivera neopravil a on čekal, on čekal, že uh, kdyby ho ta IS-8 uh, IS mu dala ještě ránu, že by se opravila asi ještě něco. Každopádně tady musím říct, že bylo obrovský štěstí, že ho ta IS-8 nezabila. Týpek už měl podle mě nabitou akorát, nevím, proč nestřelil, možná nemohl nabít, nemohl najít místo, kam by penetroval. A KABOX tady má teďka zatím úplně ultra brutální šílenou farmu. Je teda na ránu, což není vůbec dobrý, a je to 2v4. Čeho jsme si všimli je, že Deadstara má nějakých teďka 1000 HPček, Emile full HP, 520 má tak ještě nějaký one Irobančo teďka si nejsem úplně přesně jistý, ale v tuhletu chvíli KABOX zůstává v 1v4 situaci. A tady ta bitva za prvý má v této fázi bitvy, kdy jsou ještě čtyři tanky na živu, 5565 damage. A za druhý má jako velký štěstí v této bitvě, takže doufejme, že mu to štěstí bude přát dál. A za další má tank, s kterým může velmi dobře hrát tady v této kopcovité části mapy. A má dohled. Další výhodou je, že proti němu jsou dvě TDčka, takže když to bude hrát opatrně, tak by měl mít vždycky výhodu. A, a Poslední výhoda, kterou má, tak je tady to keplícečko. Tady to keplícečko. A to keplícečko bude v pozdějších fázích hry hrát taky ještě velkou roli. Gabox tady našel 502. Dávají ránu. 502 ho není schopná nějakým způsobem trefit. Naštěstí. A teďka se Kabox otáčí. Jeho... jeho mně teď vypadlo to slovo. Jeho prostě uvažování, jeho předvídání, že ho najede nějaký tank uh, takhle z toho midového nájezdu, bylo úplně skvělý teďka, protože se včas otočil uh, na toho grilla, který ho bouncnul, bylo opět štěstí, a za pomoci ramu a menšího hajerlu uh, toho grilla zabil na ránu. Takže se velmi rychle zbavil toho grilla a najednou už máme 6, 6900 damage. A, takže Kabox furt hraje ten Halldown v opatrně. Víme, že nějaký tank je na Dčku. Respektive, respektive takhle. Uh, za prvý to byla dobrá intuice, a za druhý ten grill krosl přes to D. Mně to, to teďka došlo. Ale i tak to byl na to grill play moc pěkný. No, Kabok vidí, že Enemák, který vyjel do D, ho kepuje, takže má čas odjet. A teďka vyjel ten Enemák. Enemák vyjel moc brzo, asi omylem. A C. -čko, uh, teďka bylo kepnuto nějakým nepřítelem. Uh, takže kabox tady najíždí na růžek a našel tady pade, uh, Ne pade 120, to už je dead. Uh, teda není dead, ale našel tady prostě Emila. Našel tady dvojkovýho Emila a dává tady do něj několik takových vstupních ran. Problém je, že kabox je prostě fakt na ránu od všeho. Uh, ta starou ho může flusnout. starou může flusnout uh, hashem úplně bez problému. Tady tenhle ten bounce do toho Emila. Bude kabox ještě hodně mrzek. Tady tenhle ten mi taky, ale tam ten bounce spíš. Tady opět musím říct, že přišlo prostě v obrovský štěstí, že ho ta stára nesmahla. Uh, ale prostě jo, štěstí, let's go, jako díky štěstí bývají takovýhle bitvy. Takže, uh, tady dal dvě rány uh, do té uh, dead Stary a dead stára prostě krosla. Takže uh, úplně zadarmo kill. 4 kily, 8580 damage a zbývají pořád ještě dva tanky. Bývá tady ten Emil, který má 14. Uh, Kabox ho docela hodně jako Polzi píknul a Emil ho ale nebyl schopný trefit. 520 se objevila tady. Takže teďka tady Kabox bude nějak opatrně číhat, bude se pokoušet asi bejtit trány od toho Emila. Ale to je fakt jako hodně greedy. Emil střílí H a teďka Kabox asi nestíhá dát ránu. Nebo jo, stíhá. Tohle byl bohužel bounce. A Emil už je skoro u takže Kabox se bude muset otočit a bude muset lívnout, protože je fakt na ránu. A ten Emil střílel hečka, nevím jestli jako střílel hečka permanentně, nebo jenom zkusil hečka do toho sidescrapu, každopádně teďka je Kabox jako na ránu fakt úplně od všeho. Oh. takže si to zkouší ujet, 52 se na proxy spotuje tady, a ten Emil bude někde tam vzadu, protože, protože je, prostě pomalej. píkne, dává hezkou vstupní ránu Emilovi, 9618 damage, tak, 520 píkuje, dává mu zadarmo kill, 5 killů, 6971 damage a Emil má nějakých 370. To znamená, pokud toho Emila zabije, tak bude mít 10 tisíc. Ano, může. 14 sekund do konce. A v tuhle tu chvíli uh, se Kabox ještě pokusí tady nějak odjet, trošku získat vzdálenost, což je určitě, do, určitě dobrý play. A dát si tu ránu, aby to bylo těch 10k, ale bitva bohužel končí na timer a Kabox vyhrává, protože jejich tým měl víc bodů v nadvládě. Takže 1 v 4 carry, uh, 9668 damage, mohlo to být 10k a je to obrovská škoda, že, že to nebylo 10k a zároveň musím asi říct a tím jako nechci dehonestovat tu, tu bitvu, ale tohle je asi nejvíc lucky bitva, kterou jsem viděl tady tenhle ten rok, uh, asi jsem neviděl jako fakt víc šťastnou bitvu. Uh, Kabuk se well played, uh, prostě co k tomu říct, 2028 base, base expu, 5 kg a uh, nebyla to zas tak ani špatná efektivita střelby, jenom 4 rány neproměnily. A uh, takže jako myslím, že velmi zajímavá hra. Takže tak, tohle by byla teda pravděpodobně uh, nejvíc laky hra tohoto roku a zároveň to, tohle je poslední video roku 2021. Takže já vám moc krát děkuji za celý tenhle, tej, za celý tenhle ten rok. Uh, doufám nějakým způsobem, že se mnou budete i následující rok. Následující rok mám v plánu nějaký nový projekty, ať už ohledně tačky, uh, tak ohledně YouTube, ohledně případně dalších uh, YouTube kanálů, který mám v plánu spáchat, ale o tom jsem už mluvil v minulosti. Budu moc rád, když sem zůstanete. Mějte se fajn, uh, šťastný nový rok a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu v roce 2022. Zatím se mějte a ahoj.